Thank you.
Hasičů. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem svým a jménem všech dobrovolných hasičů v Horních Pomnicích. Zvláště vítám v Horních Pomnicích dřevou hudbu Faranku ze šatky s vedenou Janem Hirkem. Bude u nás hrát poprvé, doufám, že to nebude naposled. Dále vítám žáky základní školy z Vyšivé, z jejich doprovodem, kteří nám přetančí polonézu. Po vystoupení žáků bude volná zábava. Zvu vás všechny na tanečním parkě. K nahlédnutí zde máme bohatou tombolu, která bude, hasiči budou prodávat během celého večera lístky. Bude vyzvednutí od 21 do 23 hodin. Chtěl bych, aby se to tak nějak dodrželi, tak aby pak měli jako členi volno zase na zábavu. Potom teda výhry budou losovány od zhruba od 11 do 12 hodin, tak tady budou vyzvednutí jako. Pak teda chtěl bych poděkovat všem hasičům, členkám, členům hasičského sboru Horních Pomnic za vzornou přípravu tohoto kresu, všem sponzorům, občanům, obecnímu úřadu, organizacím a firmám, které se podílejí na přípravě a organizací kresu. A přispěli nám do toho, kdy to považují dnešní kres za zahájení. Přeji vám hezký večer, mnoho výher, dobrou náladu, dobře se bavte. Děkuji za pozornost.